Víte... No tak jo, vítám vás, já jsem Ahojtěk. Já jsem Flagman. A já jsem Honza. A vítám, a prostě, jsme u videa z Robloxu. Ano. A jdeme se najít. Jo, než se musíme najít. Jdeme si jídlo na cestu. Jo, já si vezmu jídlo. Jo, hele, já si vezmu jídlo na cestu. Jdeme si jídlo na cestu a nejdeme se posadit a jdeme rovnou. Nam. A jdeme se, pojď za mnou. Musíme tam nejít, jo. Musíme pojď nahoru za mnou. Tak jo. Pojď, kde je naše celá? Nahoře, dělej, běž nahoru. Nahoru, jdeme, Nahoru. Ježiši. Kámo, musíme to tady zničit. Jo, tak už mám Koďo. On to chce? Potichu, hlavně nenápadně. Jo no, tak tam. My jsme jenom hodný vězni, co tam. Nebojte, já budu pomáhat. Nezabijte nás. Jo, rychle, dělej to, běžte. Céčko, jo, jdeme. Pojď, dělej. Sakra, mě to buglo. Tady je slepá. Vy jste mě vyhodili nahoru, vy jste tak hrozný. Tam ale je slepá, kámo. Pojď, to policejní karta. To je dobrý. To se plece, já mám tu kartu. Já mám tu policejní kartu. Jo, já jdu za váma. Kartu. Jo, tak to je dobré. Ale chceš tajný kód? Mám, dobrý, utíkám, rychle, pojď. Já taky utíkám za váma. Kde víte? Já jsem za váma, že byste mi utekli. Dobrý, běžte, běžíme. Tak rychle. Nedělej, jako kdyby si měl tu kartu, kdybyste vlastně mají tudy už měla za naven, že jo? No rychle, kámo. Tady jsou někde už poldové, baby. Musíme se ještě dostat za tu zeď jenom. Jo no. A pak utečeme. A rychle, kámo, já ty tamhle k těm panelákám nebudu jít. Já tady jdu taky. Já jdu prostě někam se schovat, hlavně aby mě neviděli. Musíme hlavně se dostat na zbraně. Jo, jsem tam. Já šel proti zbraně, jak tam je místo. Pojď po auto. Jo, jsem tady. Pojď za mnou. Jo, jsem u zbraní. Dal jsem si reset charakter. No já nemůžu si dát reset charakter. Ale pojedeme autem. Vždyť jo. Tak ty si a já tam. Tak jdu s tím zbraním, po ní jaký to jsou? Tam jdu dělej Vítku. Ne, já to nejsem, tam byl Poldas, převlečený za to. Za ty. Dělej. Tak 47. A dělej a bráníme se. Pozor! Všichni uhněte. Kámo zdrhej, pojď. Nebudu auta zase, čekej. Dělej, pojď, nastup. Musíš dělej dobrý, bude sedět tady na mě, dělej. Mám keycard, takže jsem dostali na rychle. Ale to je takovej gang, ne? Nebo jak ty jsou... Já nemůžu jakat. Protože já... Je tady už kámo takový gang, ne? Jeď ale někam dál od věznice, pojď do baráku tady. Tady vy jste mi ujeli. Počkej, ty jdu tady do nějakého baráku. Jo, já jsem skrýtej. Vítku, kde ty jsi? No, mě zatkli. Já ti jdu ošlapat. No já mám to M9. To je polda, určitě. Ne, tak to není polda. Tak buďte v pohodě, jo. Kámo, ale ty seš, já jsem u nějakého baráku. Tak tam zůstaň, já jdu vysvolit tisítka. Dobrý, pojďte.
Pojď. Tomu já se bojím. Pojď, dělej kartou, jo, karta. Jo. Se bojím. Je voda. Dělejte, 10 sekund. Já mám kartu. Taky máš kartu? Jo, já jsem ji dostal. Já jsem tady totiž, já tady utíkám z vězení. On to 10. Jedu pro tebe. Já utíkám z vězení už. Ale já běžím na silnici. To je jedna věc, takže mě najdeš na silnici. Auto, tady. Já jsem Prostě. Do věznice jsem. To bylo super prostě. Jeď zase do toho města. A tam jsem prostě na silnici běhal. Tak jedeme, Vítku. Jedeme s Vítkem. To je Polda, ne? Tady jedeme my tady. Jsme gang prostě. Kde jste? Jedeme. Jo, už vás vidím. Vidíš jo? Běžím za váma. Dělej, všechno. Tak jdeme se skovat naší. Co? Jdeme se skovat, pojďte, já vím tady. No právě, tam ale, že jo. To byly baráci a tam nic prostě. Jo, tady to je nejlepší. Já tady, vystupte si, já jdu zaparkovat auto. Jo, okej. Tak musíme, jak to se auto budu. Jo, taky. Auto se budu. Mirka zasná. To je, kámo. Ukryt. Wow. To jsi nevěděl? No. Tady On ty... se tady. Mně je výlet. Aha. Tak tady počkáme, budeme takový gang. Ne? Čekejte chvíli, já jdu na záchod. Ještě. Já Teď si lehněte. Teď si lehněte. Jak to jste? Kovaný jsme. Ale kde? Neřeknu. Říkni. Já se na tebe podívám. Oh my. To je jako roztomilý. Ještě vy jste taky dobrý. Díky, můžu být akáčka, ale ne? Nemůžu. No, to teď... Já říkám, musím před. Nebo teda Honzo, tam jak byl ten hangár s těma zbraněma, no tak tam byl ještě jeden stan se zbraněma a tam mohli být jiný, ne? Ne. Tam bylo taky AKčko. Nevím, co máme funguje. Tam se nedá dostat. Tam se dá dostat. Já jdu střílet na měsíc. Nedachýlejte! Podívejte na nás. Jo? Tam jsme gang začala. Ne. Tamhle, Kamaráde, v pohodě. já jdu do tý, jak se tam říká. Ty zbagnu. Já jdu do benzínky. Jak ty lidi takhle? Tak jeď, Vítku. Čekejte, já tam jdu, tak já tam nejsem. Tak je... Jedem. Přestaňte, já tam chci. Nasedni a dozadu musíš. Jo. No počkej, já tam nejsem. Já propadnu. Já jsem vzadu. Tak jedem, nastupujeme. Jo. Nastupujem. Já jsem vypadl. Tak jdete se stát tím autem, protože jsme vystupili. Tak jedeme si odmět v tom druhém. Tam jsme se nikdy s Vítkem podle mě nedostali ani. No, tam se nedá dostat, tam to je zablokované. Tak se jdu. No. Jsem tam určitě vydal, no jasně. Já jsem tak dobrý řidič, jo. A já tady vezmu zkrátkou, jo. Po skále. Skále si... Tam mi podle mě se nedá dostat do toho druhého. Jo, tady není to, což. No jo, nedá. Jsem to říkal, že jsem nedá. Tak já zavřu dveře. No jo, tady nejsou žádný. Jo, hele, ještě tady je to, hele. Jo, já zkusím otevřít dveře. Ale já mám taky
jednoga, nebo co to je. Čekej, tam, já se tam dostanu. Počkej, hej. Jo. Stopni tady, počkej, stopni. A teďka jsi tam zablokovaný, jsi dobrý. Tamhle tam nejdu. Ale můžeš se kouknout, co je tamhle nahoře. Tam taky. Já musím teď dát reset charakter, protože jsem nekoukej. Máš jedinej kartu, Vítku. Tam se dá reset charakter. Já jdu do auta, pojď. Ne, nechoď tam, musíme to. Já jdu do věznice. Jeď, Vítku, jeď. Počkej, kde jsi? Já jedu. Odjíď tam. Já jsem úplně jiným autem. No, to stej, protože my s Vítkem jezdíme každý jedním autem. Jo, ale já jedu nějakým červeným, jste z nějakým flap. My jedeme... Já dodržuju pravidla silnic. Ty tam. Já jedu na to auto. A kde vy jste? Uvězení. Jo. Bude já tam aspoň uvězení. Jo, Vítek je tady taky. Jo, Já tam dobrý. taky budu číhat na ty body. S váma. Tak to jsem se nezakrstral. Pozor, Jo, to. Tak já mám nějakou modrou kávu, takže já jedu... Jo, takže no, je to... Já jedu za váma k té věznici k vodu, jo? Já ti dám kartu. Nebo nejde to, škoda. Nejde to. Kdo tedy bude střežit? Nikdo nesmí střelit. Jo, musíme my střežit, koši. Kámo, otevřte bránu, vezmeme ukradneme policejní auto. Já jsem u vás, aspoň doufám, já jsem u vchodu do věznice. Jste tam taky? Jo, otevřel jsem dveře. Jo, ok, už se nemusím plazit. I když jo, já se budu plazit. Jak se otevírají dveře? Takhle. Já oni po mě stříleli za celou práci. Kámo, Já nepůjdu do té věznice. Jo, tak jo. Ty tady budeš ty budeš otevírat a zavírat, tak jo. Já nic nemám, já nemám kartu. Vidíte mě? Ne, ale tady to otevírej, tady to můžou i každý. Pojďte, jedeme sakra, ne? Hej, já se dostanu ven. Pomoc. Otevři nám tady to, otevři modrým tlačítkem, klikni na to modrý tlačítko. Tak mi otevři tady. Já nemůžu, klikni na to modrý tlačítko, sakra. Jo, No, otevřete mi. Jo, tak jo. a víš co? Jo, otevři. Jdi na zámečku. Dámo! Tam hoši! Erkam se biju. Ono mi to nevládí, víc sakra. A Jo, díky tady. A teď naučím tohle slušnost. Pozor. Erkam. Biju. Já někam jedu. A pojďte jde, jo? Tady třeba, jo? Teď se nebudeme hrát. Je chvíľku zásobu. Já jedu někam mega daleko od věznice. Já ne, já jsem právě na jo, teď nemůžu vylézt. Jako dobrý den, no. Tady kdo může? Dobrý den, jako hosi. Vítku! Pojď do věznice mi otevřít, tak já. Nemůžu.
Pojď, dělej! Hajzo. Tak jo, tak já tam jdu. Ty tam nejsem, musím se zabít. A kde jste? Dáju co nejdál od věznic. No já jsem už hodně daleko od věznic. A jezdím tam policajním autem. Já jsem jim ukradl auto. Já jsem si to... Auto, neukradni auto, říkám, moje auto. Aha. To jsem si Tady ukradl. zaparkuju. Já jsem tady zaparkoval to auto. Kde? V nějakém baráku. Aha, oni mají... No, benzínku taky nemůžu. Nějaký divný. Mně zmizelo auto. No, to je nějaký jeep. Tam? Ty jsi mi ho vzal. Ne, ty jsi mi ho vzal. To moje, to jsem to ukradl policajtu. Já jedu co nejdál do vězení. Co je blíž k vězení. Já jdu nějakého... Tak jo, vemte to auto, jestli chcete. Dobrý den. Po mně jdou dva guesti. Hotovo. Ahoj, pojď. Moje auto. Já to tady kartova, parking, jo. Jo, on mě, no, tak už nemám kartu. Tam jde. Ale dobrý je, že on mě tejznul a chtěl mě připoutat, ale já jsem si dala 10 charakterů předtím. Co jsi chtěl říct, Honzo? Jestli tam je to vůbec ani nikdy, nebo ta mapa je tak malá. No ta mapa je malá, víš? To je jenom blokáda. Jen to vězení má 2 metry. No. A to je jinak všechno i malý. Tak a teď jako kde se válí ty policajti, to by mě zajímalo. Někde válí šunky a my tady jezdíme a zdrháme. Když ty mají první peníze, kolik mají těch ještě vězní. Oni jsou určitě... Tak já nevím, kde by mohli být. Hele, já jsem mezi kriminálama. Naruč, jo, tam jsou všichni. A jak se ty jmenuje? Jako... Tam ty 5, 4, 4, 8, 7. Tak tebe mezi kriminálama nevidím. Jan, 5, 5, 5, 3, 5, 5, Jo, aha, on asi se kouká na No a to. seš mezi tím, já to měl malý, já to měl málo odrhnutý. Kam u nás těch kriminálů je. A představ si, že ty inmates jsou furt v tom vězení a trpějí strach. Vítku, opatrem, přejď mi s tou kávou. Ne, jo. Nesmysl káva. No, ne. Jsem. Jo, tak já tam dojedu, protože tam, ale nejdřív se musím dostat. A kde jste? Snažíme dostat do vězení. Jo, už tam seš. Kolik chcete být znova uvězněni? Ne, nechceme, právě naopak. Musíme jít do vězení. A já už tam jedu. Vy chcete z něj vysvobodit lidi, jo? Jo.
Aha, no tak to pak schválná do toho. No já teď asi půjdu na záchod, tady se schovám nějaký barák. Tak já jdu na záchod, tak čekejte a pak půjdu za No tak už tady jsem. Sakra. Nej! Já nebyl. Moc bude to tam. Já už jen co, jedu pro auto. A čemu ti bude aut? No, aby jsme tam líp to víš co, lezli. A jak asi? Čemu ti bude aut? Pojď na to si na tu stranu. Jo. Ne, čekaj. Kam on tam, jak tam dostal? Já musím si říct asi to z druhé strany, protože tam je to... Co hrajete? A jo, a? Hrajete. Tady to nedáš, ne? Jo. Zajel to mají na to druhý. Tak, jo, jsem tady? Ne. Sakra. Moc mi. Tady máš hrozně malou staminu, já to nesnáším. To mám hrozně malý, jo. Počkej. Čekáš, když si tam... máš malou staminu, proto nemůžeš skočit. Jak malou staminu? No. Prostě jsi unavený moc. Jak se odunavím? No, musíš čekat na místě. Jo, já už vidím. Jo, jsem tady. Konečně. A tady to asi bude už konec toho videa.